V Mateřské školy čeká náročný proces rozhodování o přijetí nových školčátek pro školní rok 2022-2023. Tento týden probíhaly zápisy a už teď je jasné, že navzdory rekonstrukcím a navyšování kapacit budou opět chybět místa. Poslední rok to tak je, že převis dětí je opravdu velký. Moc toho radost nemáme, přitom už tady vznikla dětská skupina, vznikla další mateřská škola, stále to nestačí. Přikládám to tomu bumu v ústopečích stavitelskému a tady tomuto. Chodí nám i starší děti, nejenom tříletí, ale i čtyřletí a pětiletí k zápisu, takže míst v mateřských školách je pořád málo. Mám kapacitu zhruba 36 až 40 dětí, nerada bych naplňovala třídy úplně po strop, ale pokud samozřejmě to bude potřeba, tak jak minulý rok, tak to udělám, vzhledem k tomu, aby se děti hustopecké dostaly do mateřských škol. V předzápisu jsem měla 47 dětí, což už je víc, než máme míst. Ještě někteří přišli mimo zápis a očekávám, že se ještě někdo dneska nebo zítra dostaví. Materská škola u Rybiček má ještě horší bilanci. V novém školním roce má místo pro 39 dětí. Přihlášek má však už v tuto chvíli přes 70. Vybírat proto budou obě školky podle jasných kritérií. Kritéria jsou standardní, vychází se školského zákona, takže přednost mají děti s trvalým bydlištěm. V obci, to znamená v ústopečích, říká se jim spádové děti a dále se rozdělují podle věku nebo přijímají podle věku. U nás děti se sourozencem mají bod navíc, takže i ti se můžou dostat, tak aby maminka měla obě dvě děti v jedné mateřské škole, takže se snažíme vycházet vstříc tady v tomto. Přednost mají samozřejmě předškoláci, i když u Rybiček už v loňském roce otevřeli novou třídu pro děti mladší tří let. No, osvědčilo se to překvapivě dobře, vůbec jsme nepočítali, že dostaneme tak šikovné děti, takže všechno jde podle plánu, není žádný problém, s rodiči se domluvíme, děti si myslím, že jsou spokojeny, učitelky také, takže nebráníme se tomu, že jich bude opět 18, ale ta práce už je trošku těžší. S těmi mladšími dětmi, takže když bude 10 mladších tří let a doplníme to dalšími dětmi starších tří let, tak to bude značka ideál. Květnový zápis v letošním roce nebude jediný, který budou školky muset absolvovat. Z rozhodnutí Ministerstva školství proběhne v červnu ještě zápis ukrajinských dětí. Ukrajinské děti se k nám zatím nedostaly vůbec, protože materská škola byla naplněna úplně na výjimku na 28 dětí ve třídě. Je to hodně, už takhle se nám špatně pracuje, proto jsem se rozhodla letos naplnit třídy na 26, ale říkám, pokud bude potřeba, naplní mi zase na 28. A to se jedná o české děti, takže nevím, že by prostě tady byly nějaké kapacity pro ukrajinské děti, nemůžu říct. A máme povinnost vypsat v červnu zápis a nedovedu si představit, že nějaké volné místo bude. Zápis ukrajinských dětí proto bude v hustopečích spíše formalitou. Už nyní totiž funguje v prostorách M-klubu adaptační skupinka pro ukrajinské předškoláky. Právě na ní budou v hustopečích ukrajinské rodiny odkázáni v případě, že se naplní prognózy a mateřské školy budou plně obsazeny.